tisíckrát pozdravujem tebe, o Matičko Krista Ježíše. Tisíckrát veškerého nebe tobě celá říše kořice. Jsi Boha hudá nejprvnější, tobě čest a králu nejpřednější. Anděle a svatí vzdávají královnou tebe nazývají. Také nám, o Matko naše, všichni vroucím srdcem žádáme. Jediné ty útočiště naše, naše přijal z tebe, slavou Matky, Ani vůbec nevěděli, jak to je. Potom jsme to viděli, co vůbec to bylo. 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 Potom j